No hele, jak loni, ty jo, vítězný čas, Lentos 19.42, já to vidím jasně. Tak jo, tak se počkáme na konec výsledku a pak nám to může potvrdit nebo vyvrátit. No. A doufám, že uvidím to video, oni se ho neviděli. If you're so sick in love, we'll come for you for sure. Tam už jsem byla, to už by mi z toho horní hřbetu dbala, jako. Tak nic, tak jsem se pak urazila zpátky na asfaltu a teď jsem jako váhala, jestli tu čtyřku jak vystoupat kousek po té asfaltce, uhnout a jít po hřbetu dolů. No a ta druhá byla tady, tu to chtělo vzít cestou od té jedničky, ale to jako jsem si nelajzla. No mohlo to být lepší, ale může to být taky o dost horší, takže jo, jsem spokojený. Dávej, koukej na čas, ty vole.
jako nechala jsem tam, jako na cestách jsem byla docela rychlá, ale nechala jsem hodně na postupu na jedničku tam. Pro mě těžký závod, těžký TV na mě. Jo? Ocenil bys, kdyby to bylo víc běhavý? Ne. Upřímně, myslela jsem, že tam vypustím duši, ale jako snažila jsem se dobojovat až do konce. Udělal jsem chybu, že jsem dal druhým kole dvojku hned na začátku a tam jsem nechal. Kdyby tam nenechal, by to možná bylo lepší, ale stejně se tam mohla nechat. Já jsem ho tam říkal, že beru, ale zůstal jsem tam vyset. Semka na jedničku, myslím, no, semka na trojku, les jsem takhle na S-ko. No, tam nebyla vůbec žádná volba pořadí, takže to bylo jenom cross. A vždycky jsem slyšel ty kontroly 300-400 metrů dopředu, takže i dohledávky jednoduchý. No, každý závod na mistrovství světa je zkušenost, takže určitě jako do budoucna mě to jenom posílí. Dolů nahoru. A tak to si vzal době. No, já jsem měl jít jedna a pak tady do nahoru a tady... Ne. Nezměřil jsem si dopředu dozadu, a pak, takže 10 minut na první kontrole, prostě jako hrůza, jo. Ale pak už to bylo dobrý, jo, pak už se dařilo. Já jsem fakt spokojený, protože se mi to povedlo. Já jsem po včerejšku chtěl zaběhnout, aby jsem byl spokojený sám se sebou. Já jsem neudělala chybu, ale šla jsem za sebe ideálně, ale je fakt, že jsem si říkala kor postup 2-1. Byl hodně těžký fyzicky, že tam dostanu. Snažila jsem se, ale tam jsem si říkala, tyjo, je to pomalý. Jsi spokojený s výsledky, Andrej, zatím? Samozřejmě jo, tak určitě máme spoustu takových zajímavých míst. Spokojený. Tak super. Home, I wanna be somebody to someone. And if the sun